vlci se vracejí tam, kde byli. Jako jo. My jsme až jakoby po nich do jisté míry. My prostě si musíme připustit, že ten vrchový predátor přírody je člověk a ne vlk. Jako neříkám, že vlci nejsou pěkný zvířata, jsou, ale když jsou v zoo nebo někde v nějaký oboře za plotem a my je tam budeme pozorovat a ne, že my si všechno oplotíme a vlci budou pozorovat nás. Mají lidi tendence, si myslím, dost jako ty zvířata nějak jako personifikovat. Nadávají na ty vlky, že místo toho, aby zabili jednu ovci a sežrali ji celou, tak prostě jako sežerou půlku a mají jim to prostě za zlý, že jsou marniví, že jo, je to obžerství. Máme tady krásnou krajinu, rozhlídněte se, nádhernou zemi. Vy chcete mít zadrátovanou? Já ne. Probově divočina v životě nebude, kdybych měl za to položit život, teď ti říkám já. A že jsem magor, to ví dávno. Divočinu na Probovsku nechceme, nechceme tady žít.